Jak na emoční jezení? Tuhle otázku jsem dostala v rámci klubu Láska je tvůj zdroj, kde interně odpovídám na mnoho dotazů a považuji ji za tak důležitou a tak častou, respektive to téma je obrovsky časté v naší společnosti, že jsem se rozhodla odpověď vzít tady do toho veřejného prostoru. Takže jak na emoční jezení? Jak to dělat, abychom nezajídali své smutky, vzteky, frustrace. A pro někoho to může být jedení, pro někoho to může být klidně alkohol, pro někoho to může být cigareta, pro někoho to může být nějaká jiná aktivita, kterou se rozptylujeme, abychom necítili to, co skutečně cítíme. A než vám řeknu několik tipů, jak vlastně s tím prakticky zacházet, tak trošku posvítím na ten background, na to, co stojí za tím. Protože většina z nás máme zkušenost, že jsme prošli výchovou v dětství, kde jsme byli přímo i nepřímo vedeni k tomu, abychom své emoce potlačovali, abychom je neprojevovali, nebo abychom je modifikovali. A poznali jsme jako děti, že jsou určité naše emoce, které jsou žádoucí a které jsou naopak nežádoucí. A my se podvědomně učíme toto zvnitřnit. Takže to, co nebylo přijímáno našimi rodiči a vychovateli, tak často později nepřijímáme sami v sobě. A když není vítaný náš pláč, tak my máme tendenci ho v sobě stlumit a potlačovat. Když není vítaná naše frustrace, náš vztek, vyčítají nám to, říkají nám, nevztekej se, nemáš důvod, tak opět my to zvnitřňujeme a později v životě sami na sebe tlačíme, abychom tyto pocity neměli, což je pochopitelně obrovsky náročné. K tomu se navíc přidává to, že je určitým způsobem nepohodlné prožívat smutek nebo vztek. A tak kromě toho, že nám to nějakým způsobem mohlo být zakázáno, tak my jsme si vlastně nevycvičili ani tu schopnost tou emocí projít. Protože v té vývojové fázi dítěte my potřebujeme získat důvěru, že tu fázi dokážeme projít. Největší dárek dostaneme, když by s námi třeba ten dospělý byl a řekl, to je v pořádku, že jsi smutná, a pojď ke mně do náruče, já ti pomůžu se vyplakat. A je tam to přijetí. A nebo dokonce, to je v pořádku, že jsi naštvaná, já to chápu, mě by taková věc taky zlobila. A je to v pořádku, že se vztekáš. Opět, je tam přijetí. A to, že je tam přijetí, nám umožňuje, abychom v sobě ten pocit přijali v sobě. Díky tomu my tomu pocitu jdeme naproti, protože ten pocit je přijatý. Je to v pořádku být smutná, je v pořádku být vzteklý. A my díky tomu máme mnohem lepší prostor se teda otevřít do toho smutku nebo do toho vzteku. A je skvělé, když je nám v tom nabídnutá podpora. Jsem tady s tebou a pomůžu ti to projít. Pochovám tě, když je ti smutno. Budu tady u tebe, když se vztekáš. Budu ti držet prostor, budu ti držet energii. A tohle, když se stane, tak nám to pomůže, abychom my sami v sobě dokázali jít naproti tomu nepříjemnému pocitu a dokázali projít skrz něj. A dokázali vyjádřit a pustit, co se v nás odehrává. Což je obrovsky úlevné, protože není nad úlevný pláč a není nad to, když vás něco naštve, že máte zkrátka prostor dát tu razanci do svého výrazu, do svého hlasu a můžete tomu dát i tu fyzickou formu a vypustit ze sebe určitý přetlak. A tím nechci říkat, že byste ten přetlak měli vypouštět na druhé, ale my to krásným způsobem můžeme udělat v sobě, aniž bychom se na druhých vybíjeli, aniž bychom druhé obviňovali a tak dále. Jde o to prožít si ten pocit. Tak v ideálním případě my bychom se toto naučili už jako děti, díky tomu, že by se třeba objevil někdo z rodičů nebo dalších, kteří by řekli, je to v pořádku, můžeš prožívat, co prožíváš, já to chápu, je to naprosto přirozené, můžeš to cítit a můžeš to vyjádřit a já jsem tady s tebou
a pomůžu ti skrz toto nelehké období, skrz tu nelehkou emoci, která se právě odehrává. Ovšem výchovný styl pravděpodobně pro řadu z nás byl tehdy úplně jiný, a tak jsme spíš slyšeli nebreč, nevztekej se a podobně. A my tohle potom zvnitřníme. A ve výsledku i v později, v dospívání a v dospělosti, když se objevují nepohodlné emoce, tak my vlastně nejsme na cvičení. Jak se to dělá projít tou bolestí skrz? Jak se to dělá projít tou zuřivostí skrz? Naopak jsme na cvičení, že to dáme pod pokličku, že to v sobě tutláme, že to v sobě držíme. A tím vzniká obrovské napětí v nás, které mimochodem potom dříve nebo později má tendenci se ventilovat nějakým dalším způsobem, s tím časovým odstupem, když se toho nazbírá už moc. A může se to pak ventilovat třeba nějakým výbuchem, nebo se to může ventilovat i ve formě například sebepoškozování. Jo? Protože pokud mám v sobě nějaké napětí, přetlak, tak ono si to žádá nějakou formu výpusti a buď to můžu skrz to začít ubližovat druhým, a nebo můžu skrz to začít ubližovat sobě. A i třeba to emoční jezení je taky určitá forma sebepoškozování, kde my přidáváme do svého těla jídlo, které už vůbec nepotřebujeme a které nám nedělá dobře, které je určitou zátěží pro naše tělo. A teď je důležité rozumět vlastně té dynamice, která je kolem toho, protože my máme ve hře napětí. Napětí nad určitým pocitem, který je v nás v pohybu, a my ho ale chceme znehybnit. My ho chceme zatlačit zpátky a neprojevit. A to nás skutečně stojí spoustu naší síly. A tak my jsme v určitém tlaku, jsme v určitém napětí, a to, že třeba sáhnu po nějakém jídle, které vlastně nepotřebuji, protože jsem nasycená, může být i forma, jak to napětí zmírňuji. Tak to je ten background a takové porozumění souvislostem. A než řeknu ještě několik praktických kroků, jak v dané konkrétní situaci se dá postupovat, tak pro ten kontext ještě doplním, že ve výsledku, co my se učíme sami se sebou dělat, je doplnit vůči sobě tu laskavost, která se tam třeba v té době, kdy jsme byli děti, neobjevovala. Takže zatímco tam třeba nebyla máma a táta, který by řekli, ty v pořádku, vyplač se, jsem tady s tebou, tak později to ale můžeme být my sami, kdo sebe jako kdyby podržíme v takové laskavosti, to je v pořádku, že se cítíš smutná, já jsem tady s tebou. A my sami pro sebe jsme oporou, nebo proto, dalo by se říct, vnitřní dítě, nebo tu část v nás, která je smutná a bezradná v tu danou chvíli. Takže my, když jsme dospělí, tak my už můžeme si vytvořit takový zdroj v sobě, kdy s laskavostí přijímáme to, co se v nás odehrává. Nezlobíme se sami na sebe za to, že jsme smutní. Nezlobíme se sami na sebe za to, že jsme frustrovaní a podobně. Naopak začneme v takové vstřícnosti a laskavosti přistupovat k těm pocitům, které se v nás odehrávají. A jak tohle zakotvovat? Existuje k tomu spousta cest. Už jenom to, co teď pojmenovávám, je něco, co můžete okamžitě začít integrovat do života. Když si začnete klást otázku, aha, ok, takže teď jsem v určitém přetlaku, smutku, vzteku, jak to můžu sama v sobě přijmout, jak to můžu sám v sobě přijmout, jak k tomu můžu přistupovat laskavým způsobem. Už jenom tím, že si začneme klást tu otázku a představovat si to, se něco mění. A pak jsou další způsoby, které pracují s takzvaným limbickým otiskem, to znamená ten náš vnitřní program, který v sobě máme nahraný a který obrovskou měrou například vzniká v interakci s rodiči. Jo, máma, táta, jejich vztah mezi sebou a jejich vztah vůči nám se obrovsky silným způsobem zapisuje do našeho vnímání světa, vztahu mezi mužem a ženou a vztahu k sobě samým. A my zvnitřňujeme takto bohužel i mnoho toxických postojů, protože naši rodiče mají svůj životní příběh, nebyli vždy těmi ideálními rodiči, měli svoje strachy, svoje bolesti, svoje frustrace
A řada z vás jste mohli prožít, že se to vlastně vybíjelo i na vás, jako na dětech, kdy oni měli nervy z něčeho a vy jste to schytali, nebo zkrátka neměli ty nástroje, jak být tím nejlepším rodičem, protože to ani sami nezažili jako model. Nicméně, vy jste si vytvořili na základě toho určité vnímání sebe a vnímání světa, ovšem to není fatální. I když jsme si vytvořili nějaký nezdravý vzorec sebevnímání a vnímání světa a vztahu s lidmi, tak později, když jsme dospělí, už toto můžeme vědomě nahrazovat. Vlastně jdeme zpět do té části, které říkáme limbický mozek nebo limbický otisk. A to je takové hluboce usazené vnímání světa nebo hluboce usazené emocionální vzorce, které v sobě máme ukotvené. A ty, které nám dobře neslouží, můžeme začít nahrazovat něčím, co pro nás bude prospěšné. V přepisu limbického otisku, což je vedená meditace, to například vypadá tak, že si představujeme ideální mámu a ideálního tátu. A tam by byl prostor si přesně představit maminku, která například, když je nám smutno, přijde a řekne, to je v pořádku, pojď, já tě obejmu, jestli chceš, jsem tady pro tebe, můžeš se vyplakat. Nebo když se začnete vztekat, představíte si sebe jako to dítě, jak se vztekám a představím si i tohle v přijetí. Já ti rozumím. Já to chápu, že jsi naštvaná. To by mě naštvalo taky. Jsem tady s tebou prostě a chápu, že jsi vztekla a je to v pořádku a můžeš být vztekla nebo vzteklý. Tak i tohle si můžete představit v tom přepisu limbického otisku ve chvílích, kdy si představujete ty ideální interakce s rodiči nebo s dalšími lidmi důležitými ve vašem životě. Tohle je jedna z věcí, kterou si do přepisu můžete přidat. Když si začnete vizualizovat, představovat a prožívat to přijetí, které se vám dostává. No a tohle, když se děje na té hluboké úrovni našeho vnímání, kdy je naše tělo uvolněné, oživené, zhluboka dýchá, je vytancované, my jsme v takové té uvolněné části našeho mozku, tak my si skutečně začneme do svého systému ukládat nějaký nový vzorec, nový způsob vnímání sebe, nový způsob řešení situací a třeba právě i přístup ke svým vlastním pocitům. A tohle je velmi důležité chápat, ty souvislosti, protože my máme logicky určité návyky prožívání, návyky sebevnímání a řada z nich nám neslouží úplně dobře. A to, co nám neslouží, to, co nám nepomáhá, to, čím sami sebe limitujeme, je dobré nahradit. A vy zapojíte svou kreativitu, jako kdyby si posvítíte na ten daný vzorec a začnete do svého systému doplňovat a sytit se tím, co tam dříve nebylo, čeho se vám třeba nikdy v životě v reálu nedostalo. Nicméně, vy na základě své moudrosti životní, toho, co už jste zjistili o světě a toho, co víte, že potřebujete, můžete začít tvořit jinou realitu. A i když je to jenom fantazie, tak ta fantazie se do nás propisuje velmi reálným způsobem. Tak jako když by mě někdo vystrašil, někdo by mi řekl, že se za hodinu stane něco hrozného a já tomu uvěřím, tak začnu být okamžitě v napětí, i když to třeba není pravda, i když jsou to jenom slova. To vám jenom říkám jako důkaz toho, jak moc je naše představivost mocná, že my se často bojíme, máme stresovou reakci na naše vlastní představy, které jsou nereálné. A zrovna tak, ale můžeme mít zažívat uvolnění v těle, klid, ukotvení a vnitřní sílu na základě naší fantazie. A s tím pracuje přepis limbického otisku, že my si zakotujeme zdravé a podporující situace pro náš život. A tento princip využívám například jak v samotné meditaci přepis limbického otisku, tak třeba v kurzu Láska je tvůj zdroj, kde je nastaveno mnoho procesů pro prožitek na úrovni toho hlubokého podvědomého vnímání, kde nefunkční vzorce nahrazujeme funkčními. A mimo jiné je tam i část věnovaná konkrétně emocím a jak je přijmout. Takže
To už jsou takové praktické kroky, jak zacházet s tím, když na mě třeba přijde to emoční jezení nebo nějaký jiný typ nutkavého chování, které mi neslouží moc dobře. Moje doporučení, jo? A moje doporučení je, jednak pochopím, o co se jedná. Mám v sobě určitý přetlak, emocionální přetlak. Co je dobré dělat s přetlakem? Uvolnění. A můj tip číslo jedna je, pokud třeba je to něco, že máš chuť sáhnout po jídle, po bramburkách, po čokoládě, jo? Něco, co víš, že jíst nemáš, že ti z toho nebude dobře a tak dále. Je to zátěž pro to tělo, ale je tam ten nutkavý reflex, tak si řekneš, počkej, uděláme to, ale až později. A odsuneš to třeba o 10 minut, nebo o 5, nebo o půl hodiny. Řekneš si, jasně, dáme si ty bramburky, ale o něco později, jasně, dáme si tu čokoládu, ale až za 4 hodinky. A vlastně tím pro sebe získáš čas. A v tom čase je ideální projít nějakým vlastním vnitřním uvolněním. Já velmi ráda doporučuji tanec. Pustit si třeba do sluchátek totálně nahlas nějakou oblíbenou písničku a tančit. O, protože jednak ta hudba, pokud je oblíbená, tak nám, ona nás opravdu může vzít do jiné dimenze, kde nám je dobře, kde nám je lépe, kde se začneme uvolňovat. A když k tomu přidáme tanec, začneme pohybovat tělem, poskakovat, já moc doporučuji, aby ten tanec byl dynamický, jo, aby byl rychlý. Aby třeba i ta hudba byla dynamická, a protože když se bavíme o napětí, o emocionálním napětí, tak to napětí se krásně pouští právě skrz tu dynamiku. Takže doporučuji dynamickou hudbu a dynamický pohyb. Poskakování, pohazování rukama, vytřepání hlavy, jo? Všechno ze sebe jako kdyby vyskákat, vytřepat. A díky tomu se jednak rozdýcháme a jednak uvolníme. Tohle dělat minimálně 5 minut, ale klidně 10, 15 nebo i delší dobu. A tahle zkušenost, to uvolnění, poskakování, zadýchání mi začne dávat nějaké nové rozpoložení do mého těla. Já se skutečně začnu uvolňovat. Když se začnu uvolňovat, tak je dost pravděpodobné, že se budu dostávat do kontaktu s těmi pocity, které jsem zatím měla v napětí. A to je pak vhodná chvíle, je třeba rovnou prožít. Třeba už jenom skrz ten tanec zjistí, že se ti chce brečet. No tak si vezmeš kapesničky a smrkáš a brečíš, jo? Vypouštíš to ven. Třeba skrz ten tanec zjistíš, že jsi frustrovaná nebo frustrovaný, že tam je napětí, že tam je naštvanost. A tak dovolíš, aby ten tanec byl takový razantní. Třeba si s rukou uděláš takový sekáčky, děláš rychlý pohyby. Jo? A i tahle dynamika může být obrovsky podporující. Dá tam jako tenhle typ pohybu a to tě dostává do tvý energie, do tvý síly. A můžeš k tomu přidat i zvuky, pokud máš prostor, si třeba i zakřičet, a nebude to rušit okolí a lekat, tak to udělej, je to skvělé. Pokud nemáš prostor dělat zvuky, udělej to, čemu se říká tichý zvuk. Jakože třeba zakřičíš a vypadá to takhle. Jo, že tam je to zakřičení, jako kdyby, sice bez zvuku, ale celý zbytek fyziologie, jako kdyby křičel. A ono ti to opravdu dopřeje i část toho uvolnění, jako kdyby se hlas zapojil ve skutečnosti. Tak to bych doporučila jako první krok a je dost možné, že už tohle ti bude úplně, ale úplně stačit. Pak je možné udělat další krok a to je vnímání. A vlastně se zastavím a jenom vnímám, co se vlastně děje. Jo? Třeba po těch 10 nebo více minutách dynamického tance, pohybu, zadýchání se zastavím a jenom vnímám, jak se cítím v těle. Pravděpodobně budu cítit víc uvolnění, možná budu cítit, jak mi dobíhají nějaké ty emoce. A tady je pak dobré si to začít zapisovat, zakotvit to, na papíře, ideálně na papíře, spíš než elektronicky ťukat do klávesnice, tak vzít tušku a papír a zapsat si, jak se mám, jak se cítím, co se ve mně odehrává. A nemusí to být nějak dlouhé, jde o to a může to být dlouhé, ale je důležité, abychom se tím nedostali do hlavy a analýzy. Jo? Spíš jenom tak jako zachytit, jak se mám, jak se cítím a zapsat si k tomu pár svých postřehů.
A i tohle už je takové zvědomování, které je současně i odkládáním, jo, nebo získáváním odstupu. A dívala bych se velmi konkrétně na to, pokud v těle cítím nějaké napětí, kde to je. Je to v bříšku, je to v hrudníku, je to v bráznici, je to za krkem, v rukách, v nohách, kde cítím napětí. A kdyby to napětí mělo barvu, jaká by to byla barva, kdyby mělo vůni, jaká by to byla vůně nebo smrad. Je to dynamické a pulzující nebo chladné, je to rozpínavé nebo stažené. Vlastně zkoumám kvalitu toho něčeho, co tam někde sedí, protože emoce sedí v těle. A i tohle mi zase pomáhá, že já jako kdyby jdu naproti tomu, čemu bych jinak utíkala. Všimněte si, jak je tam znovu ten princip, o kterém jsem mluvila na začátku, kdy my se vydáme vstříc tomu pocitu, který je pro nás nepohodlný. A i tím, že ho lokalizuji, tím, že se ho snažím identifikovat ve formě barvy, tvaru, vůně, dalších kvalit, tak já tomu pocitu jdu naproti, namísto, abych ho stlačovala a vyhýbala se mu. A to je potřeba udělat, jít tomu naproti. A je velmi pravděpodobné, že i za tuto dobu budeš cítit takové uvolnění, že třeba zjistíš, že nemáš chuť sáhnout po tom kousku jídla, na které jsi se chystala či chystal, a že vlastně v sobě cítíš už potřebný klid. Pokud ne, a stejně máš chuť na to jídlo, a tak doporučuju další věc. A sice jíst, nezakazovat si to, ale současně jíst velmi pomalu. Vychutnat si každé sousto. Dlouho žvíkat, dlouho převalovat na jazyku. Jo? Pokud je to kousek čokolády, nechat ji pomalinku rozpustit. Pokud je to něco, co se kouše, dlouho to kousat. Opravdu jako prodloužit to vychutnávání toho daného kousku jídla. Zpomalit se. A i to zpomalení logicky vytvoří to, že toho nesníš tolik, ale současně tam vnese mnohem víc vědomí a pravděpodobně i mnohem dříve pocit sytosti. A důležité je, i když se teda potom třeba přistihne, že jíš víc, než bys chtěl či chtěla, nebo že saháš po nějaké jiné látce či jiné aktivitě, které jsou jenom rozptýlením a vlastně ti to vadí samotnému či samotné, tak stejně je důležité praktikovat i to přijetí sebe. V takové laskavosti si říct OK, tak jsme toho zase prostě udělali tímto způsobem a jako když k sobě máš soucit, jako když se podíváš, kdyby si se dívala například na nějakou úplně milovanou bytost, která je jí smutno a jde se přejíst, protože neví, co s tím smutkem dělat. A tak, jak by si se k ní chovala, jo, možná bys jí pohladila po hlavě, po vlasech, po zádech, možná bys jí chtěla obejmout a možná bys jí chtěla i říct, a to je v pořádku. I tak si se zase přejedla, ale to nevadí, příště to bude lepší, příště to bude dobrý, i tak jsi úžasná, i tak jsi milovaná. A vlastně s takovou určitou laskavostí přistupovat k sobě i v těch chvílích, kdy děláme něco, za co bychom se běžně odsuzovali. A znovu si vzpomeň na mě, je to právě to přijetí, které je obrovským způsobem léčivé, to přijetí, o kterém jsem mluvila na začátku. Je to v pořádku, můžeš se takhle cítit. Tak z toho úhlu pohledu je tam i takové, je to v pořádku, klidně se pojď zase přejíst. Jo? Vlastně si tam dáváš to svolení namísto toho napětí, že by to nemělo být. A to svolení způsobuje, že ono to pak najednou má jinou dynamiku. Většinou se to přestane projevovat v takové intenzitě a je to o něco slabší, o něco méně výraznější. A postupně narůstá tvoje svoboda do toho daného vzorce, do toho daného typu chování nevstupovat, pokud si zvolíš, že nechceš. Důležitá je trpělivost a laskavost. A to, jak přistupujeme ke svým pocitům. Takže pokud tohle poslouchá někdo, kdo je v kurzu Láska je tvůj zdroj, tak to téma, o kterém tady mluvím, je hodně skoncentrované v kapitolce o emocích. Takže si projdi nebo znovu projdi tu část, kde mluvím o emocích, jak je vnímat, jak je v sobě uvolňovat, jak laskavě k ním přistupovat. Klidně si to projdi několikrát celou tu kapitolu a akční kroky, protože já vím, že to není úplně jednoduché téma,
na prožití ani na pochopení. A to, co předávám, je takový dost jiný způsob, jak zacházet se svými pocity, než na co jsme byli na cvičení, než co jsme byli na učení. A protože to je jiné, tak to pro nás není vždycky snadné hned rovnou uchopit. A proto i říkám, projdi si to několikrát, prožij si to několikrát a věř mi, že se to postupně bude víc a víc měnit. Klidně si tohle videjko pust ještě jednou, protože spolu s tím, jak jsme se dostali k závěru, možná i jinak, začneš znovu slyšet i ten úvod. A já si moc přeju, aby pro tebe má slova byla skutečně efektivní oporou, podporou a inspirací a aby příště, až v sobě budeš cítit nějaký přetlak, nějaké nepohodlí a něco, co tě trápí a budeš mít chuť to zaplašit určitou aktivitou nebo látkou, které jsou jenom rozptýlením a současně ti nedělají dobře, aby si v sobě nacházel či nacházela víc a víc lehkosti, odstupu, nadhledu, uvolnění a prostoru dělat to jinak. S respektem k sobě, s laskavostí k sobě, k vnímavostí k sobě. Protože když už jsme dospělí, tak je naše zodpovědnost, abychom tento postoj sami vůči sobě rozvinuli. I když nám to tam třeba nadali rodiče, kteří by ideálně tímto způsobem k nám přistupovali, ale neměli zkrátka kapacitu. Ovšem, my nemůžeme běhat po světě a říkat, no, tehdy oni mě straumatizovali, oni mě to špatně naučili a tak dále. Ne. My jsme zodpovědní za sebe. A jakékoliv výmluvy a schazování zodpovědnosti na někoho druhého nás jenom drží zpět. Takže když jsme dospělí, je už na nás, abychom k tomu, co prožíváme, přistoupili zodpovědně a současně laskavě vůči sobě. A pokud jsme tam tu laskavost třeba nezažívali jako děti od jiných, tak jsme to ale v dospělosti my sami, kdo si tu laskavost dlužíme a kdo si ji můžeme dát. Takže vám moc držím palce, aby to, co tady říkám, pro vás nebyly jenom slova, ale aby to byla zkušenost, která se čím dál silnějším způsobem bude vpisovat do vašeho těla. A vy díky tomu budete laskavější jak vůči sobě, tak ale i vůči ostatním. To znamená vůči dalším lidem ve vašem životě, vůči svému partnerovi, vůči svým dětem. A začnete tak předávat jiné vzorce, než které jste vstřebali vy jako děti. A v tom je ta krásná moc nás, lidí, že můžeme vědomně tvarovat svůj vlastní život, vzorce, které prožíváme, děje, do kterých vstupujeme, i emoce, které zažíváme. Něco jsme dostali jako balíček do toho vínku, ale současně jsme získali i svobodu s tím dál tvořit. A celý můj život je zasvěcený tomu, že tyto metody zkoumám a prožívám na sobě a současně i předávám dál. Takže z toho, co jsem tady zmínila, si vezměte maximum. A pokud to budete chtít podpořit i skrze hlubší zkušenost, tak v souvislosti s tímto tématem bych chtěla obzvlášť posvítit na přepis limbického otisku, a to je pro ženy i pro muže, a pak na kurz Láska je tvůj zdroj. Takže mějte se krásně a přeju vám, ať ta laskavost, o které mluvím, se na vás takhle rovnou přenese i při sledování, a protože se vám snažím předat nejenom tu informaci, ale i tu kvalitu. Jak už jsem říkala, klidně si tohle puste znovu a nechte to na sebe působit, nejenom do vašeho mozku, do té vědomé části, ale jako kdyby si prožít ta moje slova, pustit je do svého srdce, pustit je do svého těla a otevřít se do laskavosti, přijetí a uvolnění se v sobě. Mějte se moc krásně a já se budu těšit opět na viděnou.